Je mu 22, chce mladé lidi bavit a přivést je k politice a zvolil si k tomu kameru a kanál YouTube. Z koníčku se stala profese a jako svůj full-time job teď uvádí YouTuber. Praxi to znamená, že zastává několik rolí, je hercem, režisérem, scénáristou, střihačem, zvukařem nebo manažerem. A ve své profesi je tady nejúspěšnější, sledují ho stovky tisíc lidí a připouští, že někdy je mu pozornost nepříjemná a chybí mu anonymita. Karel Kovář alias Kovy je mým dnešním hostem, vítám vás tady, dobrý den. Děkuju, dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu pouzdraví Barbara Techecí. Osobnost Plus Kolik hodin denně jste online? Panečku. To je, to je zásadní otázka. dost. No, Já se vždycky omlouvám. Přijdou zásadnější. Přijdou zásadnější, dobře. Já se to vždycky omlouvám tím, že je to vlastně moje práce. Takže když mám pocit, že už, jak se říká, vysím na těch sítích dlouho, tak si vždycky říkám, ale to je vlastně moje povolání. Musím přiznat, že tam ne úplně 100% času trávím tím, že bych si připravoval materiály a tak dále. Samozřejmě ty algoritmy a všechno vtáhne člověk do takové prokrastinační spirály. No, a neutíkejte mi z těch hodin. No, teď Teď právě já se to snažím během to, tohodle všeho jako počítat, jo, ale... Jste zácný um, muž, vy dokážete současně mluvit a počítat. Možná tohle zvládnu, ale jak přijde na vaření nebo domácí práce, tak tam multitasking to jde stranou těžce. Ale uh, myslím, že to bude kolem třeba pěti hodin denně, pěti, tak šesti. To ještě jde, ale um, pozorujete sám na sobě, ne pořád, ale občas nějaký negativní vliv toho bytí online? Určitě, určitě těch negativních věcí kolem toho je hodně. Ať už je to, jsou to i různý sociologické výzkumy, které tohle potvrzují, že přítomnost na některých sociálních sítích může mít negativní dopad na psychiku, tak je to reálné. Ale mě to spíš zajímá o vás, jestli k tomu došlo. A došlo, jasně. Já jsem si mnohokrát musel dát menší pauzu od sociálních sítí. A jak tím, vypadá takový dopad na vaši psychiku? Dopad na moji psychiku vypadá tak, že jsem zbytečně smutný, když bych vůbec být nemusel. V reálu se všechno daří, všichni jsou spokojený, Já jsem šťastný, ale uh, z důvodu, já nevím, já mám pocit, že mám občas takový světabol, když si přečtu, že se někde něco děje, tak jsem z toho takový špatný. Uh, poslední dobou už se mi to lepší, ale když jsem byl mladší, jak jsem s tím měl trochu víc problémy. Um, ale stačí mi je občas nějaký komentář, nebo uh, když nějaká známá osobnost řekne něco, co mě zasáhne, třeba uh, jsou to věci, které potom mě tu náladu můžou různě kazit. A co vás naposledy takhle zasáhlo? Mně. Teď zrovna si vzpomínám, že jsem asi dva týdny zpátky viděl, když se to měla pana Tepfra, a to mě vlastně trochu vnitřně zasáhlo, to, jak on se vyjadřoval k tomu hnutí mítů, kolem kterého je teda samozřejmě spousta a spousta uh, přehnaných reakcí, ale přijdeme, že v zásadě a, a ta původní a prvotní myšlenka, uh, to, že by ženy v tom showbiznesu neměly být brány pouze jako nějaký materiál, ale taky skutečně jako, jako lidi. Tak byla platná a vlastně mě trochu zklamalo, jelikož to byl člověk, který si vážím. Aniž bych a, se chtěla pana Tepfra zastávat, hmm. ale není to tak, že e, většina věcí začíná dobrými myšlenkami, ale to neznamená, že to e, dobrými myšlenkami musí zůstat. Tam už to dávno mezi dobrými myšlenkami není, to, co se tam děje, ale myslím si, že z principu, nebo to, jaký příklad on potom uváděl, jak to sám má hmm. s ženami, tak to, mě, to se mně úplně nelíbilo. No, on je stará škola. Právě. To už se teď třeba v Americe rozhodně nenosí. To už se jsou... nejen, asi doufám, v Americe nenosí, jo, ale uh, tohle, tohle, myslím, jako to omlouvat pořád tím, že je to stará škola, uh, nejsem si jistý. Úplně já to, ne, já to ne. neomlouvám, já to hmm. konstatuju, jestli mi rozumíte. Dobře, jo? Tak jo. Um, řekněte, je dát se v šanc ukázat sebe ukázat svoje myšlení široké veřejnosti je to víc dílem odvahy, mm. schopností, nebo sebevědomí. Já myslím, že u každého jinak. U vás, u vás, to se všechno týká vás? Všechno, všechno mě, dobře. Uh, u mě to nejdřív bylo skutečně jako jenom takový nevinný hraní si s tím formátem. Já jsem natáčel, když jsem měl kameru od rodičů, když jsem byl malý, tahal jsem ji do školy, natáčeli jsme zprávy a reportáže se spolužákama, tehde ještě to nebylo ani pomalu kam nahrávat. Uh, potom jsem dělal nějaký filmy s kamarádem jeho bráchou a až potom vlastně jsem začal nahrávat na YouTube. Takže já jsem si s tím vědem pohrával už nějakou dobu předtím. A když najednou přišla tahle platforma a my se s kamarádem, mezi základkou a střední nůděle, tak jsme si řekli, proč to neskusit. A takže ještě asi nikdo netušil, že se z toho stane to, co je z toho dneska. Takže ten fenomén a, a, trend, který skutečně oslovil napříč tu mladou generaci. A když se řekne youtuber, tak dneska už i často generace rodičů ví, o co jde. Už to není tak jako před pár lety, kdy jsem vždycky Rodiče to musel se světovat. to už taky naučili. Řícte. Já jsem za to rád, protože to znamená, že s těma dětma mluví a že s nima komunikují. A to je fajn. Myslíte si, že to bude vaše profese ještě jak dlouho? Já se občas dělám strandu, jak to bude vypadat třeba v 70., kdybych vysílal z domova důchodcům o a uh, slevových letácích a tak dále. To upřímně možná opět neplánuju. Uh, na internetu se všechno hodně rychle mění. Platformy vznikají, zanikají. Uh, já si momentálně zkouším roli moderátorství na internetové televizi, Nevím, jestli můžu říkat název. Ale řekněte můžu. seznam. Já už televize jsem seznam, no. Tak tam, tam teďka moderuju Jednou za měsíc zhruba zvu si nějaký hosty, zkouším si nový role, zkouším si víc dramaturgický, scénaristický role, což mě taky baví. Takže pro mě... pro Čili mě. Čili sám cítíte, že býti youtuberem není úplně pro vás, řekněme, perspektivní? Já si myslím, že jo. Ta platforma je dostatečně široká na to, aby se tam člověk mohl neustále rozvíjet, aby mohl ty kroky dál a dál dělat. Potom to může dojít k tomu, že je to nákladnější, třeba proto, jestli člověk potřebuje najmout nějaký tým už, aby stíhal dělat víc věcí, což já nedělám. Já preferuji tu autenticitu toho, že to dělám sám. Ale snažím se rozvíjet i takhle bokem. Řekněte, vy jste kvůli tomu odešel z vysoké školy? Nebo jste uh, odešel kvůli něčemu jinému? Bylo, byla to souhra více věcí najednou, kdy já jsem studoval marketing a PR, kde ten první rok pro mě byl velmi přínosný a zajímavý, a ty další, už jsem si říkal, že možná některé ty předměty jsou až moc konkrétní, některý už vlastně znám z své vlastní praxe. A přišlo mi, že ten čas, který investuju do té školy, můžu investovat jinak. A to jsem, to jsem dělal celý poslední rok a nebyl asi moment, kdy bych toho úplně litoval. Což ale neznamená, že se na školu jednoho dne nevrátím. To se chci zeptat. Takže kdy se vrátíte na školu a na jakou? Já se vždycky říkám za rok, ale, ale to je něco jako novoroční <laughs> přece vzetí, které vždycky začínají zítra. Takže uh, já pořád ještě nevím. Uh, baví mě sociologie poslední dobou, baví mě baví mě data, baví mě zkoumat společnost, uh, takže je možný, že se, že se budu ubírat tímhle směrem. Uh, momentálně ale to. Času je pořád tak nějak docela málo. Takže já, já čekám. No Ať když děláte věci, které vás baví, tak se vám od nich do školy nechce. Je, je to tak? Tak, Cítím je to. to tak trochu, je Ale myslím si, že asi by bylo ode mě naivní čekat, že nějaká škola mě bude stoprocentně bavit. Vždycky jsou všude že jo, ty předměty, které člověk musí trochu vysedět, ale. Čekám ne, na to, já... až budu vnitřně cítit, že tam chci. Ne, to já chápu. Nakonec máme spoustu příkladů ze světa, kde byli hyperúspěšní lidé, kteří neměli vysokou školu, ale jsou to spíš náhody. Jsou není to spíš to... náhody, ano. Spoléhat na náhody není tak, úplně nejlepší tak, životní tak. plán. Tak, tak si jenom říkám, jestli ale... člověk tak inteligentní jako vy komunikativní. Jestli prostě není škoda, že se na tu školu vykašlo? Uh, já si to nemyslím zatím, ale jak vám říkám, tak uh, se tam budu chtít vrátit do No do jistě. Příští, rok. příští rok. <laughs> je možný, že mě bude třeba 30, je možný, že mě bude 40, ale pokud do té doby budu dělat věci, které mě baví a které baví ostatní lidi a které mě vnitřně naplňují, tak si myslím, že není důvod rozkopávat si priority. Říká Karel Kovář alias Kovy, který je dnešním hostem osobně. Plus, vy jste eh, taky jeden z mála youtuberů, kteří se eh, věnují nebo spíš věnovali politice. Já jsem otevřela totiž váš hlavní kanál, a tam hmm. jsem politiku vůbec nenašla. Jestli jste tam nenašla? Eh, no, počkejte, hmm. takovou tu čistou politiku. Já chápu, že když reportujete z Petrohradu, tak je to taky politika. No to jste ale, asi moc nehledala. Ale. Řekněte mi, kdy naposledy jste udělal takové čistě politické video? Bylo to volební šílenství, teď po komunálních volbách, mm -hmm. kde jsem schrnoval, jak probíhala kampaň která byla velmi často skutečně bizarní, hlavně tím, že si to často dělají ti politici sami na té lokální úrovni, takže tam často vzniká spousta veselých klipů. A taky jsem koukal na to, jak různé kampaně ovlivnily ty výsledky a zkoušel jsem to nějak analyzovat. A samozřejmě jsem se nevyhnul číslu na pana předsedu a těm sloganům, které tam byly přítomné v těch kampaních, takže to jsem tak nějak schrnoval. No a když porovnáte sledovanost takovéhleho videa, které jste popsal, se sledovaností těch vašich nej nejúspěšnějších videí. Tak samozřejmě, já bych neřekl, že ta sledovanost je tak jako špatná. Jo? Že nejúspěšnější videa většinou bývají nějaká hudební videa a tak dále, které si ty lidi Tam jste můžou měl dokonce tícekrát. pět milionů lidí. Teď dokonce jsem... 10 milionů už to je no, na jednom. To je a to je právě to hudební video. Ale ty videa, kde mluvím, tak tam skutečně ten rozdíl sledovanosti není u té politiky tak velký oproti no, jiným. tématům. Ale tak konkrétně, tak mi řekněte. Konkrétně. Tohle třeba tohle poslední politické video, pokud si správně vzpomínám, tak mělo nějak čtvrt milionu zhlédnutí a v porovnání s tím jsem třeba nedávno probíral algoritmy na sociálních sítích, na kterých všichni trávíme tolik času, ale moc nevíme, jak fungují. Ano. A to mělo zhruba podobný, podobný počet zhlédnutí. Tak to je hezký úspěch. A máte pocit, že jste některým svým politickým videem mm -hmm. Ovlivnil hodně názory mladých lidí, že jste něco změnil. To je ten dotaz. A nebo to brali všechno jako součást nějaké formy zábavy? No, Podívali se, ale mávli na tím ruku a šli dál. Tohle, myslím, je kombinované, že to je. Za, za jedno je to forma zábavy, a za druhé to v tom člověku jako něco zanechá nebo si z toho může něco odnést, což třeba pro mě je velmi přínosný formát. Uh, Těžko říct, já to neberu tak, abych ty lidi vyloženě ovlivnil k nějakému konkrétnímu názoru. A bojoval jsem s tím jeden čas, abych se dokázal trochu víc oprostit od toho svého názoru a dokázal udělat video třeba před prezidentskou volbou, které budou schopni dokoukat příznivce jak jednoho, tak druhého kandidáta. A ani jeden z nich potom mě na ulici nerozbije hlavou květináčem třeba. Hmm. Což se mně povedlo, mluvil jsem o tom víc obecně. Vy už, vy už jste trochu veřejnoprávní. A právě. Řect. A já, já se trochu, ale já se do toho snažím tlačit a mě upřímně občas Proč? i trochu vadí. Proč? Uh, Vždyť jste youtuber, vy můžete mít názor? Já ano, já můžu mít názor. Já ho samozřejmě mám a já nepopírám, že ho mám a mám svůj názor já Můžete a myslím ho i ukázat. Jsem tím myslím si, říct. že i lidé, kteří mě sledují dlouhodobě ví, že ho mám, ale mně přijde mnohem víc, uh, mnohem víc. Uh, přínosné to, když člověk nevyjadřuje podporu jednomu kandidátovi, ale když je schopen mluvit třeba o těch jevech, které doprovází tu volbu. Samozřejmě spousta celebrit se vyjádřila pro podporu nějakého kandidáta a spousta z nich se pro ní vyjádřila tím způsobem, že to tomu kandidátovi spíš uškodilo, že to vypadlo, já jsem herec a vám říkám, jak máte volit, což je to nejhorší, co může, hmm. co může podle mě celebrita ale když udělat. jste říkal, že máte své politické názory, hmm. to znamená, že vy před volbami už nepotřebujete moc rozvažovat, přemýšlet, vy víte, zda vaše srdce bije na levo nebo napravo. Když to zjednoduší. No ono podle mě, jestli bije srdce na levo nebo napravo už dneska moc nehraje roli, protože ten, tenhle rozdíl už se trochu stírá v české politice, mně přijde. Uh, já to ale není tak úplně pravda. No, Stále jsou tady říct. strany, které by chtěly spíš rozdávat, než vydělávat a strany, které by chtěli spíš vydělávat, než rozdávat. A mně právě i ty strany, které by chtěli spíš vydělávat, než rozdávat, občas přijde, že některé jejich názory jsou takové... Jako tak samozřejmě, nic ale... není absolutní, ale mě by zajímalo, jestli v tomhle pohledu na to, co je levice a pravice, mm -hmm. si dokážete vybrat. To se já se dokážu vybrat. Uh, a já, kdybych se měl schrnout jako člověk, tak dokážu říct, že jsem spíše pravicové uh, uvažující člověk. Bohužel, to, co znamenala pravice dříve, co znamená dnes, mě přijde, že se skutečně mění. A uh, obzvlášť, když koukám třeba do Ameriky na politiku, tak tam ta změna je obrovská. Uh, vlivem Donalda Trumpa, vlivem uh, příklonu demokratů na tu jako až občas extrémně liberální stranu. Já, kdybych byl američan, tak mám asi velký problém se občas vybrat, koho mám volit. Mm. Uh, v České republice, ale právě tím, že těch stran je hodně a některé ty rozdíly se trochu stírají, tak si vybrat dokážu, ale není to pro mě úplně jednoduché. Já si možná myslím, že když se volič dokáže rozhodnout až moc jednoduše, bez nějakého většího uvažování, že to je možná, možná znak toho, že se nerozhoduje třeba dobře že možná kriticky nespochybňuje své rozhodnutí. Takže já se snažím nad každým svým rozhodnutím pochybovat a pořád si do toho svého rozhodnutí šťourat, co je na něm špatně a, a jestli nedokážu vybrat líp. Hostem dnešní osobnosti Plus je Karel Kovář, alias Kovy, český nejúspěšnější YouTuber, říkám to dobře, jste nejúspěšnější, pokud je ne, ne, měřeno tím počtem skládnutí vašich videí, tak se měřím úspěšnost. Tak to myslím, že ne, to myslím, ne. že ne. A tak kdo je lepší, to nám já, ono se to každý rok mění, já si myslím, že každý rok, ono se tomu říká hype a když má někdo hmm. hype, tak to znamená, že je zrovna hodně sledovaný hmm. v televizi, v rádiu, to hmm. asi znáte taky. Hmm. Takže každý rok se to mění. Já jsem spíš už takový, jak bylo dřív, politický dinosaurus, tak já už možná začínám být youtuberský no, dinosaurus. Čas odejít, možná tedy, jak jste naznačil. Příští rok. Možná ano, příští rok. <laughs> Když jste zmínil tu Ameriku, kam často jezdíte a kde točíte zábavná videa, musím říct, tak všiml jste si toho, jak v primárkách amerických ten, kdo nejvíc oslovil mladé, byl Bernie, Bernie Sanders. Sanders. Duchodce Bernie Sanders. Důchodce Bernie Sanders, já jsem se snažila vyspovídat svého syna, proč to, proč to tam tak asi je. A on říkal, no protože je autentický a všichni mu věří, že to, co říká, prostě tak také myslí, zatímco těm ostatním to nikdo nevěří a na tom je založen jeho úspěch. A tak se ptám, je tady nějaký autentický politik? No, je to náročné. Já si myslím, že by se to dalo přirovnat k tomu, jak Karel Schwarzenberg zaujal mladou generaci při první prezidentské volbě přímo. Uh, opět, nejednalo se o někoho mladého, ke komu by se ti mladí skutečně mohli vstáhnout i věkově nebo názorově, ale ten člověk byl uvěřitelný, měl za sebou nějakou kariéru a nesnažil se schovávat za nějaké masky. Já jsem třeba se současným prezidentem viděl rozhovor někdy z roku 1993 a přišlo mně, že ten jeho názorový posun i to, co si podle mě reálně myslí a reálně říká, je velký rozdíl. A myslím si, že je to trochu i úkol mladé generace odhalovat tyhle skořápky a ty masky, protože se s tím na sociálních sítích setkávají denně. Ten obraz na sociální síti je u nějakého člověka často úplně jiný než v reálu a je toxické podléhat představě, že ten reálně nebo uměle vytvořený obraz je ten reálný. Není to ale u mladých speciálně, možná čím dál víc i v celé společnosti, takže je v podstatě jedno, jestli politik stojí nalevo nebo napravo, ale důležité je, jestli vás. Oslovuje jako člověk a právě jestli mu věříte, je, to je ta autenticita. Já myslím, že určitě názory v tom hrají svoji roli. Uh, oni často i ti kandidáti vědí, že oslovují mladou generaci, takže samozřejmě by nebyli chytří, kdyby se nesnažili trochu přizpůsobit uh, svoje vystupování té už, mladé už generaci. Už komunikují s mladými tedy? Uh, neplatí to asi plošně v politice, ale pokud je to skutečně jeden kandidát, který ví, že zasahuje mladou generaci, tak je schopný uh, mluvit o tématech, která tu, tu mladou generaci zajímají. To Bernie Sanders to je uh, zdravotní péče, a to byly studentské půjčky, a to byla spousta témat, které, uh, které tu mladou generaci skutečně zajímaly. Uh, zatímco Hillary Clinton uh, tam mířila třeba trochu jiným směrem a ta se zaměřovala hodně na ženy a na ty mladé lidi později také, ale ne úplně od začátku. A po internetu kolovala řada jejich videí, kde si zcela protiřečí ještě třeba pět let zpátky s tím, co říkala před tou prezidentskou volbou. Hmm. A takový člověk je samozřejmě těžko uvěřitelný. Teď mi řekněte, prosím, jestli v Česku existuje podle vašeho názoru jeden jediný politik, který cíleně komunikuje s mladými? Tak já myslím, že asi Dominik Ferry v tomhle, který skutečně zestoupil díky sociálním sítím, dá se říct, a který. Ačkoliv třeba nemusím úplně souhlasit se vším. Se všem jeho názor, tak si myslím, že tu práci s mladými dělá dobře, a že jsem rád za každého mladého člověka, který je schopný, když už získá svůj mandát, věnovat čas tomu, že komunikuje svoji práci, aktivitu poslanecké sněmovny, to, co a jak dělá právě mladým lidem, nebo lidem obecně, kteří třeba často neví, jak úplně tohle funguje. Ale všiml jste si, když už jste zmínil jak Dominika Ferryho, tak Karla Schwarzenberga, mm -hmm. že uh, politiky, které uh, oni dva komunikují, Hmm. Takže se podstatně liší, tak jako se liší ano. konzervativismus a liberál. Je to tak. A já upřímně nejsem, nejsem neschopný jako ocenit dobrou práci politika, se kterým názorově nesouhlasím, zas na druhou stranu. Uh, no, to jo, můžete ho ocenit, ale jde o to, jestli ho budete volit. Mladá generace taky není úplně jednotnej celek. Já si myslím, že, že mezi mladou generací se najdou lidi s různými názory. Takže uh, pokud více politiků z více stran je schopný zaujmout mladý lidi, tak to neznamená, nebo spíš to znamená, že mladá generace není nějaký jednotný celek. Může tam převládat nějaký názor, ale taky samozřejmě najde se tam, uh, tam svého politika víc lidí z různých směrů. Z, z, říká u nás Kar. Říká u nás Karel Kovář Aliaskovi, který je tady mým hostem v osobnosti Plus. Když jste navštívil Rusko... Mm -hmm. Což se mi zdálo z vašich videí, že nebylo tak úplně dávno. Mimochodem, já mám problém u těch videí najít nějaké datum, z jakého jsou, kdy byly vsazeny. Většinou na... je to napsáno, je to tam vždycky. Jo, je to tam. tak to no. mě jenom unikalo, protože jsem se neuměla orientovat, jestli v Rusku jste byl teď nebo dále dozadu, kdy bylo to bylo. Bylo to pár měsíců zpátky, čtyři měsíce zpátky si myslím, že teď nějak to vychází. Tam to bylo vtipné, že první rozhovor mi skritizovali příznivce Ruska, že to bylo příliš proruské a ten druhý díl, tam to bylo zase naopak. Tam jsem byl kritizován odpůrci Ruska, že to bylo příliš jako ruské. Já, tam je to no balans na nějakém, nějakém ledě. Maria, já jsem v Rusku potkal spoustu Rusů, se kterými se dodnes píšu, se kterými jsem dodnes v kontaktu. Ale na to se vás neptám. Nede, o to. Politicky... To, máme, to máme asi my všichni všude možný po světě, ano. ale jak se díváte na Rusko na to, jak je vedeno, jak je řízeno? Pokud bych koukal pouze na Politickou stránku nebo ano, pouze na to, jak je ano. vedeno, tak tam mám spoustu výhrad. Tam myslím si, že každý, kdo trochu sleduje, co se děje po světě, tak vidí, že aktivita jak Ruska, tak Číny může často působit poměrně negativně ve vztahu k Evropě. No a s, třeba ty tak slavné fake news, které podle tajných služeb světa hmm. se zrodily nebo nejvíc jsou tlačeny právě z Ruska, těch se bojíte nebo ne? Já se nebojím přímo některých těch zpráv, protože jsou skutečně hloupé. Já se spíš bojím toho, že ta společnost není schopná je kriticky analyzovat. A teď nechci znít jako někdo, kdo to umí. Často se také napálím, protože některé ty fake news a hoaxy jsou skutečně dobře propracované a vymyšlené. Ale trochu se bojím, že na to nejsme vůbec připraveni. Na to, že najednou můžeme konzumovat zprávy z 20-30 různých zdrojů. Že už tady není nějaká jedna pravda, která je no. v televizi a druhá pravda mezi lidmi. Jako tak, ale jak jste řekl, že nebojíte se těch, které jsou hloupé. A Samozřejmě nejnebezpečnější fake news jsou ty, které jsou chytré hmm. a které ne, zdaleka nelehce lehce odhalíte. Hmm. Pokládáte uh, uh, Rusko v dezinformacích a v šíření dezinformací za velké riziko, nebo pro svět, pro nás, nebo ne? Já myslím, že pro nás, jo, protože jsme blíž. V Ázii by to určitě byla Čína, pro ostatní země, která zase jim a má tam ty své politické zájmy. Já si myslím, že není zase tak těžké zanalizovat, že Rusku není třeba příjemná existence Evropské unie, to a podobných institucí, proto třeba spousta těchto hoaxů a fake news míří tímhle směrem a bohužel spousta lidí je jim ochotná zcela nekriticky naslouchat a spousta lidí se uzavřela do svých úplných bublin reality. O tomhle víc mluvím třeba ve svém videu v zajetí algoritmu, kde právě zmiňuji, že na sociálních sítích a každý na internetu trávíme spoustu hodin denně, ale často nevíme, jak fungují. Jak nám ty algoritmy doporučují právě ty zprávy a názory. Říká Karel Kovář alias Kovy, netajl jste se tím, že jste měl kupu nabídek od politiků. Mm -hmm abyste šel působit do jejich kampaní, ale lákal vás někdo z nich do reálné politiky? Do reálné politiky jsem nabídku nedostal, asi ani proto, že bych se do ní asi úplně nevrhal. Ale... No, vy se nevrháte ani do těch kampaní. A já se nevrhám ani do těch kampaní, samozřejmě. Přišla mi například nabídka, abych dělal denní vlogy, takzvané denní videa s nějakým politickým lídrem, kterým asi 70. A nedovedu si představit, co bychom tam dělali, jestli bychom dělali parodie, nebo zpívali písničky, nebo uh, chodili nevím, po ostatních kampaních a po náměstích, co já bych tam dělal. A i když často tam padaly věci, jako že cena není problém a částka není problém, tak to je pro mě no-go zóna taková. Jasně, ale mě by zajímalo, jestli to neděláte spíš kvůli tomu, že nevíte, co byste tam s těmi lídry a politiky dělal. Ne, já to dělám hlavně proto, že bych absolutně zdiskreditoval tuhle svoji stranu, snahu, pardon, o nějakou tu nestranost. V momentě, kdybych potom dělal video o dvou kandidátech, tak kdybych veřejně jednoho z nich podporoval, tak by patrně asi bylo velmi těžké nahlížet na moje video jako na něco, co se snaží být objektivní. A vy míříte do veřejnoprávních médií? Já tam mířím automaticky ze své vlastní intuice. Protože cítím, že to potřeba, že se to vytrácí že skutečně vytrácí ta schopnost, kdy si dva lidi sednou k jednomu stolu a jsou schopní spolu mluvit bez toho, než by se jako pohádali ve výsledku. Jo? Že každý se snaží fakt upnout jedním směrem a téměř je zaslepen, má ty klapky koňský a jede tím jedním směrem. A je Ale to škoda. Čili se může stát, že budete třeba naším kolegou tady v Českém rozhlase? Ježiš, to já nevím. To... Ne, ne, jestli to, je, <laughs> jestli to je, jestli to je vy jste mluvit spíš anglicky. Jestli to je ten direction neboli směr, kam byste chtěli jít. A asi to není něco, co bych si nedokázal představit. Takhle to řeknu. Hezky, diplomaticky, diplomaticky veřejnoprávně. Přesně <laughs> jste tak, to, ano. Jste to řekl. A, ne, vy jste se prošlavil, a máme na to už jenom krátkou dobu, takže stručně, taky hodně tím plošně, jak jste byl v té trojici spovídající pana Junkera, na hmm. Evropské komise. Není on ukázkou toho politika, který mladé hodně nebaví? Ano, je a to není jen pan Juncker, to je pan Tajánek, který zase vede třeba parlament evropský. Evropa má obecně a plošně problém s tím komunikovat. obzvlášť mladou generací a obzvlášť věci, které jsou pozitivní. Samozřejmě ty negativní věci v Evropské unii se komunikují jednoduše, média z nich mají kliky, přečtení a tak dále. Negativita se vždycky šíří rychleji než pozitivita, ale Evropská unie má spoustu pozitivních témat, které by dokázala komunikovat. Zrušení roamingu, Schengen, Teď brzo to bude i zákaz testování kosmetických výrobků na zvířatech. To jsou témata, která se ale většinou můžete chopit vy. Asi, asi to udělám. Tak. <laughs> Karel Kovář, Alias Kovy, jeden z nejúspěšnějších českých youtuberů, byl dnešním hostem osobnosti Plus. Moc díky, že jste přišel. Děkuji. Já moc děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí.